Ve středu 30. března jsme zavítali s kamerou do centra Jana 23., kde právě probíhaly výtvarné dílny. Od loňského podzimu je vede paní Hana Netolická, která sem nejdříve začala vozit maminku a nyní přichází s nápady na dekorace a další výtvarná dílka, která vznikají pod šikovnýma rukama kamarádek, které se v centru pravidelně scházejí. Dnes je středa odpoledne. Co tady probíhá za setkání v centru Jana 23.? Dneska nám probíhají dílničky pro seniorky. I když se podíváte, tak tu nejsou jenom seniorky, je tu ještě i mladší. A vlastně děláme ruční práce, děláme práce, které malovali jsme, dělali jsme z příze. A dneska, když se podíváte na stůl za mnou, tak je příprava Velikonoc. Tohle to je všechno, co budete dělat na Velikonoce, nebo máte ještě něco, nějaké nápady? Pačvorkový vajíčka jsme dělali a příští týden budeme dělat ještě si výzdobu. Vlastně mám do takových porcelánových mističek si budeme dělat jarní výzdobu na stůl. Inspiruje vás po každé jarní období nebo zimní období, prostě roční období? Takhle chodím, pozoruju kolem sebe, takže vlastně, když byl podzim, tak jsme dělali podzimní věci, pak jsme si začali připravovat Vánoce, takže jsme si připravovali na výzdobu domů, dělali jsme si výzdobu adventní na stůl, dělali jsme si i pro naše zesnulé na hřbitov a vlastně potom teda po Vánocích jsme začali dělat andělíčky, který teda i rozdáváme, je to na nějaké charity, našim známým, kterým se líbí. Malovali jsme hrníčky, skleničky, malovali jsme kamínky, dělali jsme věci pro děti do nemocnic, takhle si hrajeme. A kde berete inspiraci? Pozorováním kolem sebe. Internet, vše možný, když něco vidím, tak i toto jsem viděla na internetu, což teda mě okamžitě oslovilo, takže vlastně jsem poscháněla věci, udělala a dneska to tady vyrábíme společně. A myslím si, že až si to děvčata odnesou domů, takže zas budou velice nadšený, oni jsou velice šikovné. Kolik jich sem dochází? Chodí nás asi 12 stálých. Bylo ze začátku v září, když jsem začala kroužek víc, nás bylo asi 10, pak nám dvě přibyly, takže asi těch 12 stálých nám sem chodí. A přibrali byste někoho ještě mezi sebe? No, pokud by měl zájem bejt tady s náma, pracovat, pak si i povídat, protože to není jenom o tom, že pracujeme, ale jsme tu hodně brzy, my tak po půl čtvrté si uvaříme kávu, sedneme si a popovídáme si, takže to není jenom o výrobě, ale je to i o takovým přátelským posezení s ženami, který sem chodí.